Ahoj, vítám tě u nového videa, ve kterém se podíváme na téma střední šedá v digitálním videu a ukážeme si pár vychytávek v DaVinci Resolve. Tohleto video je volným pokračováním článku, na který najdeš odkaz dole pod videem. Hned na začátku se podíváme na to, jakým způsobem se používá střední šedá na color chartu. To se nejčastěji používá třeba k nastavení expozice a nebo k tomu, abych si ten obraz mohl barevně trošku vyvážit. V tomto případě vidím, že ten obraz je trošku takový do zelena, tak si ho zkusíme pomocí té šedé vyvážit. Na tom color chartu se ta střední šedá nachází na tomto čtvrtém políčku. Takže já se na tom políčku vytvořím masku. Propojím si tu masku do výstupu z Color Page, takže to takhle propojím, abych viděl jenom tuhletu hodnotu té šedé barvy. A ta se mi na waveformu nachází na této pozici. Jedna z věcí, kterou bych si měl nejdřív jako zobrazit, je hodnota střední šedé pro tenhle ten záběr. Já vím, že tenhle ten záběr je natočený na Arilog C a vím, že střední hodnota šedé pro Arilog C je kolem 400. Takže já si tady kliknu na tohleto nastavení a tady si napíšu 400 a zobrazím si tady referenční levery. Tím pádem tady vidím takovou čáru, která je na hodnotě té střední šedé Arilog C. A tady si můžu kliknout na první not a offsetem si posunu tu hodnotu přesně na tu čáru. Tím bych měl mít teoreticky nastavenou správně expozici a když si to zobrazím na Parade, tak vidím jednotlivý kanály. A stejně jako v předchozím případě si tady musím zobrazit tu referenční hodnotu. A tady vidím, že mám modrý kanál trošku níž, zelený lehce nad a červený je trošku pod. Takže zase půjdu do offsetu a zarovnám všechny kanály přesně na tuhletu čáru. Tak plus minus nějak takhle. A teď, když vypnu tu masku, tak by ten záběr měl být vyvážený a správně expozičně nastavený. Na dalším příkladu si ukážeme, jak využít střední šedou například ke kreslení kontrastní křivky. Já jsem si pro tyhle případy vytvořil takové DCTL, které mi generuje různé hodnoty šedé pro různé kamery. Já už to tady mám nachystané, takže když si ho zapnu a zobrazím ty efekty, tak tady v této nabídce mám takové nachystané různé kamery, pro které mi to DCTL generuje různé hodnoty té střední šedé, tady uprostřed v tom pruhu. Já vím, že ten záběr, který je pod tím DCTL, je natočený na Arilog C3, takže si tady takhle nastavím Arilog C3 a ta hodnota, jak jsme si říkali v předchozím případě, je v 10 bitech ta hodnota 400. Když si budu chtít nakreslit třeba nějakou kontrastní křivku, tak tu střední šedou můžu využít k tomu, že si zakotvím ten střed té expozice vlastně, když to tak řeknu. Já musím počítat s tím, že kameraman na place, doufejme, exponoval na tu střední šedou té kamery. Takže já, když budu chtít nakreslit nějakou kontrastní křivku, tak bych ji měl nakreslit takovým způsobem, abych nezměnil expozici toho záběru. Předpokládám, že to, co budu vytvářet, bude nějaký univerzální look, který by měl fungovat na všech záběrech, například celé reklamy. A tím pádem bych to měl nastavený tak, aby ta hodnota střední šedé seděla všude stejně a neměnila mi expozici u žádného záběru. Takže já se tady klidně můžu kliknout tady do toho nodu, půjdu tady do křivek a můžu si kliknout do té šedé, tím pádem se mi tady zakotví ten bod a na ten nebudu sahat a nechám ho tady. A můžu si nakreslit nějakou prostě kontrastní křivku, velmi jednoduše, no takhle něco na ukázku. A tím, že já tady mám ten kontrastní bod jako ukotvený, tak se mi nezmění ta expozice, změní se mi jenom ten kontrast toho záběru. Schovám ty efekty a schovám to DCTL-ko, vrazím to pod nějakou lutkou. Vidíte, že se mi mění jenom kontrast, ale expozice zůstává úplně stejná.
A může se třeba stát, že budete kreslit ten kontrast i bez toho ukotveného bodu a v tom případě si já to vyresetuju, vytvořím si tady ještě jeden not předtím. A můžu třeba kreslit s pomocí těch editable splines. Jestli tady nakreslím nějaký kontrast, jo, dejme tomu takhle. Ale tím, že se nehlídám teďka tu hodnotu a nemám ji ukotvenou, tak se mi může stát, že se mi to trošku posunulo. Takže já si zase zobrazím to desítilko a vidíte, že jsem trošku pod. Takže se kliknu do toho nodu předtím a pomocí offsetu se pokusím zarovnat na tu hodnotu 400. Nemám tady u sebe panel, takže to dělám jenom myší, takže je to dost takový krkolomný. Jo, plus minus třeba takhle. Takže když bych tu kontrastní křivku kreslil bez toho ukotvení té střední šedé, tak se to potom tím offsetem musím dorovnat tak, aby ta střední šedá seděla přesně na té hodnotě, na které má být. Ještě vám ukážu jedno DCTL, které používám pro monitorování střední šedé a průběhu křivky přímo na záběru. Takže já, když bych na tom záběru chtěl zvyšovat kontrast a zároveň bych chtěl vidět průběh té křivky a hodnotu té střední šedé, tak používám tohleto DCTL, které mi tady dole jenom takhle vygeneruje pruhu střední šedou a pod ním je vlastně černobílý přechod a ten černobílý přechod je tady tahle ta čára od 0 do těch 1023. Takže já, když se tady kliknu do kontrastu a budu si chtít nakreslit nějaký kontrast, tak tady vlastně vidíte ten průběh té křivky a zároveň tady vidím tu střední šedou. Takže já si tady můžu nakreslit nějaký kontrast a už vidím, co se mi děje přesně na tom obraze, ale zároveň vidím i ten průběh té křivky. Tak já toho teďka vyresetuju a stejný princip toho ukotvení můžu použít třeba i pro nějaký split toning. Takže já si tady kliknu do toho splitu, ukotvím si to a kliknu si tady třeba do toho červeného kanálu a budu chtít udělat nějaký modřejší stíny. Úplně jednoduše, velmi rychle. A tady je super, že ta střední šedá mi zůstává neutrální, což jako nemusí samozřejmě být, ale můžeme se bavit o tom, že ji chceme zachovat prostě neutrální a jenom si trošičku obarvíme stíny a ty highlighty. Takže tím ukotvením tu střední šedou nechávám prostě na místě, nějak se mi nezabarví a zabarví se mi všechno kolem ní. Když bych chtěl ještě zabarvit ty highlighty, tak je třeba hodíme do té červené nebo jako do teplejší barvy. To je úplně jedno pro ten náš příklad. Ale přesně tady vidíte na tom přechodu, jak se mi hezky zabarvuje ty stíny. Ta střední zůstává plus minus jako neutrální a ty highlighty jdou trošku do té žlutý. Jo, takže když to potom zobrazím pod lutkou a dívám se na ten split, tak se mi tam vytvoří nějaký ten split toning, ale ta expozice toho záběru mi zůstává stejná. Na dalším příkladu vám ukážu, jak moc ta střední šedá ovlivňuje klasický primaries lift, gamma a gain. Tím, že je pokaždé ta střední šedá u každé kamery trošku jiná a i každý gradovací prostor má trošku jinou, tak se lift, gamma, gain pokaždý chovají trošku jinak. Ukážu vám to na úplně jednoduchým příkladu. Mám tedy záběr, který je natočený na Arilog C3 a když na něj hodím klasickou výstupní transformaci log C3 do Rec 709, tak to vypadá takto. Potom ten záběr tady převádím do log C4 a tím pádem posunuju střední šedou o mnoho níž, protože log C4 má střední šedou o mnoho níž než log C3. Ale když to zobrazím zase zpátky přes Color Space Transform, tak ta střední šedá se vrátí prostě zpátky a vypadá to téměř identicky.
A to samé se stane, když převedu ten záběr log C3 do DaVinci White Gamut. Ta střední šedá je tady o trošku níž než u log C3, ale o trošičku výš než u log C4. A když to zobrazím zase pod tím Color Space Transformem, tak tam není zase takový velký rozdíl. Ale ten rozdíl je v tom, jak se potom chovají ty lift gamma gain v jednotlivých prostorech. Takže já, když to teďka všechno povypínám a zobrazím vám tady takhle úplně jednoduchou úpravu lift gamma gain v log C3, tak to vypadá plus minus takhle. Ale když to samý udělám v log C4, podívejte, jak to skočí. A ta úprava je úplně stejná, ale ten rozdíl je v tom, že tím, jak je ta střední šedá posunutá mnohem níž, tak například ten lift jako zasahuje tou korekcí až víceméně do té střední šedé, že zasahujeme dál. Já vám to ještě takhle můžu ukázat na tom DCTLku. Takhle to vypadá v log C3 a teď, když zapnu ten log C4, tak uvidíte, jak se ta modrá jako posune blíž k tomu středu, protože je níž. Podívejte se, jak se to zabarví celý. A to podobné se děje i u toho White Gamutu. Ne v takové míře jako u toho log C4, ale taky se to posune, protože ten White Gamut je taky o něco níž než ten log C3. To by bylo pro dnešek úplně všechno a budu se na vás těšit v nějakém dalším videu.